Zdraví lidi, já jsem Galdo ze Skavenu, ze druhé Bixel hru Solince mod a jsem na mapě, jaká to je mapa, nevím jak se teď tady to mapa jmenuje. Každopádně je to, je to taková, jak bych to řekl, lepší mapa možná, jedna z těch lepších map, kterou ještě dejme tomu toleruju. Kterou ještě toleruju, ale není nějak extra dobrá, není nějak extra dobrá. Tak, mám úplně na nic věci, nebo mohl jsem dostat horší věci, ale tady jsou fakt hodně špatné věci, protože nemám kalhoty dobrý a všechno ostatní iron. Takže fakt nejsem spokojený s věcma. 6,5 armor beru mám jenom. Takže doufám, že dostanu enderpearly a nějaký slušný armor. Super, poison potion a TNTčka, wow. Lepší věci jsem nemohl dostat. OK, ty umři prosím pěkně. Vím, že proti tobě nemám šanci, ale umři, super, jsi mrtvej. Extrémně jsem riskoval a pravděpodobně teď umřu, protože mám málo hápek, ale ale nic jiného jsem moc nemohl dělat, tak teď se zastavím a vezmu si ty hezký regen. Tady jsem slyšel pokládání TNTček, což není zrovna zvuk, který zní bezpečně. OK, já půjdu takhle. Takhle přes ty čestce. Co nebyla, tak nic tam není, ach jo. Tak a tebe zabiju. Super, mám teď strengthku, takže zabiju tady ty dva pány, nebo kolik to je. Strengthka, to znamená divný knowback, OK. Ty nemáš vůbec věci, takže dostaneš full damage velký. Teď mám strengthku, takže ještě zabudu tady tebe. O, mám docela dost skillů hodně, najednou ničeho nic. Tak, tebe bych zabil normálně takhle. Jep, super. A ještě někdy nějaký poslední hráč, nevím kde je vůbec. O, enderperla, super, jsem dostal z void killu nějakýho. A kde je? Nevím kde je. Tamhle je. No tak whatever, tam prostě takhle skočím. A lagnu se do bloku, super. Super, super, super. Kdyby si mě všel, tak už bych mohl být mrtvej, super, GG. Tak, a jdu na další hru, Tak, já jsem na další hře a to jsem na mapě Strata. Ne, tady to není Strata, to je... Jak se jmenuje tady ta mapa, není to Strata? Jo, je to vlastně, je to Strata, co kecám, je to Strata. Nebo není? Měla by to být Strata, že jo? Jo, je to Strata, dobrý. Tady absolutně nic, tady čestce. Tady čestce nějaký dobrý gear aspoň, nebo aspoň něco. A teď ještě čest pět a kalhoty. Jo, super, dostal jsem všechno. Potřebný přežití. A můžu jít na mid, tak. Jsem tady první, aspoň na tom prvním midu, ze 4 midů, teda co kecám. No vlastně, ten první mid je jakoby... No, nebudu toto, zamotal jsem se do toho trošku. Tak, co tady? Tady stack snowballů, tady protection jedna helma. Tady, oh, enderpearly, nice. Vždycky jsou potřeba. A chestplate, super, takže jsem spokojený, mám relativně slušné věci. Enderpearly by klidně mohlo být víc, ale mohl bych být i méně, takže tak nebudu stěžovat na enderpearly. Tak, tamhle je týpek, který se snaží odblokovat, nebo něco, aby byl sám. Tady ten by mohl jít ke mně, což je super. Protože tady nerad jsem sám. Tam ty se odstřelujou. Já půjdu na tady toho, který jde ke mně. Ne, tak on nejde ke mně, on tam s někým fajtí. On tam fajtí s tím, který tam chtěl být odblokovaný. Mohl bych je oba dva zabít, co myslíte? Tak zabij aspoň jednoho z nich. Který je extrémně špatný, bože. Jakože by někdo byl špatný. Tak. A ještě někde jsou další. Dalších pět, no čtyři už teď, no. Tak a mám málo bloků, docela dost málo bloků, OK. Já půjdu zabít tady toho, doufám, že se mi to podaří, protože kdyby ne, tak by to bylo špatný se mnou, protože má horší věci než já. On se mě bojí, což se dá, nedivím, že by se mě bál, ale... Má teď, sakra, on má speedku, což ho docela zvýhodňuje nade mnou. A divně se točí kolem mě, umři. On teď bude utíkat, ne? On má další speedku, kolik má těch speedek, sakra? On má vlastně ten kit, který mu dá 3 speedky, že jo? Docházejí snowbally, ach jo. A schodím tě do vejdu? Ne, neschodím, spadl jsem na tam ten blbej ten. OK, umři už, umři, super, je mrtvej, nice. Nice, a poslední, tady jsem někoho viděl, jo, tady je, on je tady, skovaný, tam shiftoval jeden. Co to je za hity, umři, co to je, co to bylo sakra, co to sakra bylo. OK, ještě někde poslední junior CR. Junior CR, nevím, kde vůbec je. Ne, on je na mě, tady jsem viděl nějaký nick, ne? On se to snaží odpálit, ten parchant.
To se ti jako nepodaří to odpálit, teď ten mi ty dobré náhodou. Nebudeš to odpalovat. GG. A na další hru, možná i poslední, teď nevím, kolik jsem hrál her a kolik jsem vyhrál, kolik jsem prohrál. Tak, ještě na další mapě, a to na mapě, na mapě Tribal, což je taky jedna z mých nejoblíbenějších map, protože má takový krásný tvar, že se tam prostě lidi hodně rychle pozabíjejí. Takže můžeš buď to rychle hodně chcípnout, nebo tam může dostat hodně killů. Třeba hodně plno lidí, to je nejoblíbenější mapa. Já mám tady nejradši tu Aegisu, ale to je na každém. Většinou to je moje oblíbené mapy podle toho, jestli tam dali 11 nebo nedali. Já jsem třeba dal 11 na Aegisu, takže to je moje nejoblíbenější mapa. Ale i kdybych dal tady na té mapě 11, tak by pořád byla asi moje nejoblíbenější Aegisa, protože Aegisa je fakt super mapa, protože prostě Aegisa FTV. Tak, mám 5 Enderpearl, to jsem se ani nevšiml. Tady jsou sami enchanting botly, úplně na nic, čestky všude. Tady by měl být tady to, jo, super, že nikdo nevybral. Takovej, nevím co to je, taková prostě taková věc, o který moc lidí na teď mapě neví, že tam je speedka nahoře. OK, teď mám kill a teď mám strength, takže bych tady to pana zabil se strength. Super, a ještě někdo další, ještě tady ten pán sem jde. Super, mi dal ještě creeper dokonce. Tady je creeper. A já jdu pryč od vás. Nemám o vás vůbec zájem, já si jsem totiž tady ty kalhoty. To já kalhoty, co kecám. Já mám kill z tady toho, jo. Ježišmarja, já jsem blbej. OK. Já si tady vedu vodu. A jsem úplně na blbý pozici. Fakt úplně na jedný z nejhorších pozicí, kde by to mohlo být, jo. OK, jak se dostanu nahoru? Mohl bych jít tamhle, nebo bych tady mohl mít, mám krumpáč? Nemám krumpáč, OK. Jak to hodím, já to Sakra, to není vůbec dobrý, Ježišmarja, proč mi to takhle furt háže blbě? Takhle půjdu. Ne, tak to jsem myslel. Už mám poslední, nemyslel, super, já jsem to hodil dobře. OK, zachránil jsem se. Nevím, jak jsem se tam vůbec dostal, ale přežil jsem to naštěstí. Tady to bych mohl jenom tak uspamovat lukem. Je to poslední hráč, takže bych to normálně takhle mohl vběhnout a zase spadnout do vodu, že ano. On se to snaží zapalit TNTčko lávou, dobře on, tyjo. Neví, jak to tady vůbec funguje. Nee, poslední hit, super, GG, tak to bylo hodně těsný, Takže to bylo všechno z tohoto videa, doufám, že se vám to líbilo, když tak dejte lajky, komentáře a ahoj.